Tak počkej, tak oni nechtějí. Tak dějte kolo mlýnský, honem spolu. Dělejte to spolu. Že Jsou. Tak Kolo mlýnský, za 4 rýnský, kolo se nám polámalo, mnoho škody a udělalo báť. Ze Sisou. Běžící jsou za ruku. Silví, spadneš dozadu. Žába. To dinosaurus. Silví, na to nešahej, ty si hrá. Kubíčku, vem si Evelinku za ruku, vezmeš jí za ruku. Tady si obě ruce, takhle jednu a druhou. A kolo. Ještě dej Kubíčkovi druhou. Kolo mlýnský, za 4 rýnský, kolo se nám polámalo, mnoho škody nadělal, udělal bát. A Sísa taky udělá bát. Vezmeme si hoblík, pilku. Co?